Kdyby někdo po loňském prvním adventním koncertu hudby Hradní stráže a policie České republiky v jízdárnách Lednického zámku řekl krajskému policejnímu řediteli Leoši Tržilovi, že právě založil novou tradici, nejspíš by neuvěřil. A přece se mu to podařilo. Původně ten loňský koncert vlastně byl adventní s tím, že vlastně měl uzavřít těch 800 let oslav Lednice, které jsme měli v loňském roce. Proběhl koncert, který byl úžasný, tady tehdy i šéf dirigent jako byl jako opravdu mile překvapený s tím, že opravdu zpívá celý sál, což se ne vždy stane, a říkal, že ten koncert byl úžasný. Takže to bylo z orchestru a ze strany našich občanů nebo lidí, kteří tu byli, tak taky jako, že ten koncert byl super, jestli by náhodou nešel. Říkám, no já nevím, jako prostě. No a pak ve finále už bylo jaro, byl jarní koncert, no a už říkám, Václave, potřebuju koncert, musíme ten adventní, musíme udělat. Říká, ale ty termíny, jo, protože on je jako opravdu, ten orchestr je prakticky dennodenně teď vytížený, vánoční koncert, ty oficiality, jedno s druhým, ale říká, dobře, najdem termín, 10. prosinec, bereš? Beru. Takže proto proběhl vlastně letos druhý adventní koncert. A jak to tak vypadá, tak by z toho mohlo vzniknout pravidlo. A musím říct, že mě samotného překvapil ten zájem, protože my jsme samozřejmě chtěli v prvé řadě, ať se dostanou místní. Takže tu místní občané, než vyběhli ven plakáty, měli dřív. Až když vyběhli ven v plakáty, tak bylo volných všude 7-8 volných míst. Jo. Takže ten koncert opravdu je nádherný, jako ten orchestr je skvělý a vždycky ho obohatí nebo nějakým způsobem poskládají, že to je vždycky něco nového pro všechny. Z nové tradice se těší také starosta Lednice Stanislav Straškrába. Ten prozradil, že právě adventní koncert v zámecké jízdárně byl poslední letošní kulturní akcí v obci. My jsme za ní strašně rádi, protože ty koncerty jsou úžasné, jestli v tom letním čase, nebo tady teď ten advent, to vždycky je spojený s takovou tou oslavou krásy, radosti, a ty koncerty tu atmosféru určitě navozují a člověk vždycky odchází už jako připravený na Vánoce. Tak doufám jenom, že to tak bude pokračovat dál a že budeme hodně dlouho chodit připravení na Vánoce s adventní koncertu hudby Hradní stráže a policie České republiky. A co ještě Lednické čeká do toho konce letošního roku? Já myslím, že teď už pomalu nic. My už máme tento týden, jsme měli takový hodně akční. My jsme začali vlastně velkou mikulášskou v celá nové podobě, která se moc vydařila. Si myslím, že všichni teda to pijou na to chválu, tak jsme za to rádi. Teď jsme měli v sobotu adventní jarmark a dneska teda končí takový ten vánoční týden v Lednici, ten koncert, který teda teď skončil, a máme z toho krásné zážitky. Krásné zážitky rozhodně nouze nebyla. Muzikanti koncert zahájili slavnostně hymnou Evropské unie Ódou na radost Ludvíka van Beethovena a pokračovala celou řadou známých melodií klasické hudby i vánočními koledami, které si mohli nakonec zaspívat i návštěvníci. Dnes to bylo takový jaksi průřez repertoárem, jednak vánoční, samozřejmě na závěr, když vánoční koncert, ale bylo to jedinečné v tom, že jsme vedle celého orchestru uplatnili také naše komorní soubory, dechové trio a dechový kvintet, který jaksi oplývá takovou jedinečnou rozmaditostí v jednotě. A celý program pospojovala jak operními áriemi, tak písněmi naše solistka sopranistka Miroslava Časarová. Takže si myslím, že každý z posluchačů si mohl přijít na své, nebylo to úplně jakoby celým žánrem, nehráli jsme žádnou lidovou hudbu, ale bylo to operní a barokní, romantické takové. Bylo tam spoustu nástrojových sol, jak na fagot, tak na solové piccolo trubky. Si myslím, že to bylo velice pestré pro posluchače. A ty adventní koncerty, které hrajete v letošním roce, jsou si podobné nebo jsou pokaždé jiné?
je po každé jiný, protože je často v jiných sálech, jak si divadelních nebo koncertních, jako tento v Lednici, ale také máme často duchovní koncerty adventní v chrámech, jako například v pátek v chrámu svatého Víta, či příští pátek na Petrově v Brně. Čili takové jsou to jaksi různé prostředí a tudíž tomu uspůsobujeme program. Kolik těch adventních koncertů vůbec zahrajete za ten jeden rok, za ten jeden advent? V celém orchestru asi 20, s tím, že některé z nich jaksi zabezpečí naše malé komorní soubory, saxofonový kvartet, klarinetový kvartet, trombonový kvartet, trio Anima Pura, případně šestový kvintet a dnešní komorní soubory dechové trio nebo dechový kvintet a k tomu teda samozřejmě orchestrální koncerty, plus máme ještě Big Band, což byl takový jaksi zase populární taneční vánoční koncert, takže ten záběr repertoárový je široký. A jaké koncerty máte vy osobně nejradši? Já všechny, já si užívám všechny, jak si muzikanti se sejdou a máme pozorné publikum, tak to je radost. Letos přivezla Hudba Hradní stráže a Policie České republiky s sebou kromě mnoha skvělých muzikantů také sopranistku Miroslavu Časarovou, která naprosto ohromila svým hlasem i mnoha překrásnými róbami, které za koncert vystřídala. Jak se dneska zpívalo tady v Lednici? Dneska to bylo úžasné a víte co, protože jsme zpívali v Lednici, ale bylo nám krásně teplo. Bylo to skvělé, byli tady úžasní lidé, perfektní atmosféra, krásná hudba. Já myslím, že jsme si to užili úplně všichni. Co se vám zpívalo nejlíp? Nejlépe se mi zpívá vždy Rusalka, to je moje srdcová záležitost, ale každá skladba s touto kapelou je pro mě požehnání a radost, že můžu. Jak přiznala, v prosinci si kvůli častému koncertování moc neodpočine. Cukroví peče maminka a úklid nechává až na leden. A co vás čeká teďka v nejbližší době? Tak zítra mám vystoupení se saxofonovým kvartetem a s naším triem Anima Pura. Všichni jsme součástí Hudby Hradní stráže a Policie České republiky v kostele na Karlově. Ve středu zpívám ve Spořicích, v pátek jsme opět s Hudbou Hradní stráže v Brně, v sobotu mám jednu akci v Praze, v neděli jsme s Animou Purou v Ježově. A takhle to frčí až do Štědrého dne. Takže vy si vůbec neodpočinete, ani neuklidíte, ani nenapečete? Já neuklízím, já uklízím až v lednu a cukroví mi peče maminka. A děti vždycky za mnou chodí a říkají, maminko, v lednu máš jenom 3 koncerty, to je dobře, budeš s náma doma. Takže my si užíváme takovou tu adventní a vánoční pohodu až v lednu. Hudba Hradní stráže a Policie České republiky, která za téměř 80 let svého fungování vyzdvihla spoustu nadaných muzikantů, spadá přímo pod kancelář policejního prezidenta. Hraje koncerty, tak jejím hlavním úkolem je doprovázet významné události. Hned ráno po koncertě v Lednici hráli hudebníci na Pražském hradě u příležitosti státní návštěvy. Lednickým i lidem z okolí tak nezbývá, než už se zase těšit na jejich další jarní promenádní koncert na nádvoří zámku.